Dámy a pánové, přátelé, vítám vás u dalšího dílu ze hry Rainbow Six Siege. Dneska to bude ale trošku netradiční, protože si ukážeme dlouho očekávaný a slibovaný speciální herní režim Grand Larceny. No a co nám tady tenhle ten event může nabídnout? Přenese nás do staré základny Hereford. Ano, ta původní, úplně první, pro ty, co jsou začátečníci téhle hře a neví, jaká byla předchozí základna Hereford, tak stačí si dát situace a hned tu první situaci si zahrát a uvidíte hned prostě ten rozdíl, jak celkově ta budova je předělána, ten rework celkové té mapy. Já jsem nikdy tady s tímhletím reworkem nebyl spokojený, vždycky jsem raději bral tu starší verzi, stejně taky tu i s Oregonem, stejně to tak je i s kanálem, ale víte, když jsem tohle hrál poprvé, tady tenhle ten event, tak mě chytla dostal jsem takovou tu nostalgii, když jsem se přenesl zpátky do té minulosti a zazpomínal jsem na ty časy, kdy jsem poprvé zapl R6 a tady na těchto situacích jsem trávil na téhle mapě, na téhle staré mapě úplně nejvíce času. To ale není všechno. Náš hlavní úkol bude získat za útočníka trezory, které budeme muset odemknout. Budeme muset odemknout 3 ty trezory. A v roli obránce zase naopak uhlídat trezory a zabránit samozřejmě útočníkům, aby tady se vůbec tady těmhletěm trezorům dostali. No a taková třešnička na dortu je tady zvýšená destrukce. Podlahy nemají žádné kovové trámy, takže když prostě prostřelíte podlahu brokovnicí, velice lehce se propadnete nebo skočíte dolů do dalšího patra. Když jsem řekl slovo brokovnice, tak ano, tady totiž v tomto eventu budeme střílet pouze jen a pouze brokovnicemi. Takže ano, začali jsme jako obránci, budeme muset teďka bránit tady tyhle ty trezory před tím, aby je dotyčná osoba, dotyčný nepřítel neodemkli. Já většinou, ne vždy, do pytle. To se mě zrovna úplně nelíbí, tahle ta situace. No, přátelé, já jsem až v téhle chvíli, když jsem začal tady ten event hrát, jsem zjistil, jak velice špatný jsem s brokovnicemi. Ano, já jsem se to do téhle chvíle vůbec nepřipouštěl, protože mám spoustu hodin odehraných za Valkyrie i za Miru, se kterou jsem tu brokovnici často používal, ale toto je opravdu jiná liga. Jakmile všichni mají brokovnice, je to úplně a. Vidíte, já tady kecám a už nám odemkli všechny 3 trezory. Já jsem zbyl jako poslední, to mi neříkej. A proč tady stojím vlastně vůbec? Vždyť jsem se hýbal, co to mělo znamenat. Dobře, ok, tohle jsem teda trošku nepochopil. Abych to teda dopověděl, ono, člověk velice rychle zjistí, že jakmile ty brokovnice mají všichni, je to mnohem těžší. Co jsem tak za svoji dobu hraní jako pozjišťoval, tak no do pytle. Tohle úplně zrovna ideální není situace, no tohle už vůbec ne. A teď jsem naháněnej Jackalem ještě ke všemu. No výborně, teda mě to jde jako od ruky teda. Teď jsem se propadl 2 kilometry dolů, ale ten Jackal mě normálně nesmírně štve, protože teďka jsem velice, no jasně. Do pytle, no vidíte? A teďka trošku i net zabudoval. Nejen já a moje skilly, ale i můj net. Krásné lagy, super, ok. Ne, dobře, příště si dám pozor. Já teda musím říct, že jsem se na tohle dost těšil, protože minulou hru, kterou jsem hrál za kamerou, jsme vyhráli úplně v pohodě 3-0. Takže jsem si dost věřil, no ale vypadá to, že zas tak dobrý úplně nejsou. A vzhledem k tomu, že i můj net teďka si dělá, co chce, no tak to není úplně ideální. Tak teď jsem si vzal zase Jackala já, ať je taky naháněný konečně někdo jiný než já.
Tady to vypadá celkem nebezpečně. Ale tam na nás někdo čekal, nevadí. Já to zatím pojistím takhle. Výborně, tady už nám jeden odemyká trezor. Použijeme samozřejmě stopování a juknem na to, jak to vypadá tady teďka, no jasně z druhé strany. Já se vůbec nedávám pozor, přátelé. Ne, já jsem ani ten event původně vůbec neměl v plánu natáčet, protože jak můžete si povšimnout, tak mě to fakt nejde tady tohleto. A říkám, to jsem jako si myslel, jak dobrý tady v tomhletom eventu budu, když mám tolik hodin nahrané na Valkyrii a dalších takových podobných agentech. I za Kaveru používám tam tu její automatickou brokovnici. Tak jak to vypadá tady? Výborně, taky už odemyká. No a máme to hotové, výborně. Vidím, že moji členové týmu nejsou na tom tak bídně jako já. Takže aspoň, že tak. No jo, ukecali jste mě. Prostě pořád jste psali komentáře typu Bariku, kdy bude ten event a Bariku natočíš ten event nový. A já jsem fakt jako vůbec to, jakože ne, že neměl v plánu, ano, tušil jsem, že to asi pár lidí bude chtít, ale ne, že takové množství. Takže jo, prostě jste mě ukecali, no a tady to teda máte v plné mé kráse, tyjo. Protože já přesně vím, že vždycky před kamerou hraju úplně hrozně. A nejen před kamerou, leckdy i za kamerou. Ale říkám, zrovna ten... do pytle. Legion teda... dobrý, tam má druhého a úplně se na to vykašlal. Vůbec nevím. A už nám zbyl jako poslední... Fuse, no... jako 1v5, leda, že by si teďka dal Ace, což teda jako... je velice nepravděpodobné, ale jako dávám tomu šanci samozřejmě. No, 1 HP, tak jestli teda dá Ace s 1 HP, no tak je God. Ne, nedá. Dobře, nemyslel jsem Karla Gota, že Karel God, ale jako God, jako třeba Kratos. Tak teď jsem opravdu vážně zvědav. Doufám, že teďka už konečně dám nějaký pořádnej větší kill. Ne jako předtím. Tak, teď si budu dávat fakt majzla. A když někoho uvidím, tak prostě do něj to vyprázdním. Všechno. Všechno, co mám u sebe. Použijeme samozřejmě stopy. Jo. Tady máme. Ono je důležité být, si dávat pozor na vrch a tak dále a tak dále. Tamhle někoho vidíme. Tady mě označuje kamera. Nikdo nahoře není. No výborně. Výborně. Tohle jsem si vždycky přál. No tak to máme prohrané, dámy a pánové. To máme prohrané, to vám říkám teďka na rovinu. Ale jako samozřejmě teď se vynasnažím, takže potichu. A já to zkusím nějak aspoň jeden kill dát. Tak to nic teda, Bariku, nic moc. Aspoň něco, no. Nezalízej mi tam. Ty seš jitrnca. Proč mi tam lezeš? Tak, dobrý den. Já se prostě s tou brokovnicí netrefím. Hlavně, že další jde hned zprava. No, tak tohle máme opravdu nevydařený zápas. Tohle dílu, takže se vrhneme teďka na další a doufám, že napravím svoji reputaci. Tady máme krásnou animaci. Naprosto nádherně propracovaná animace, která trvala Ubisoftu díl než vývoj celé hry. A jdeme dál. Ach jo, no, tak jak jste si mohli teďka povšimnout, jsme opět v rozjárné hře, mě to automaticky přihodil operátora, což je teďka alibi, kterou teda zrovna moc takhle na tady tohleto, na tady tenhle ten styl boje nemusím, takže jsem spíš naštvaný, spíš zklamaný, než že bych nějak se radoval, ale tak zkusím, uvidíme, co ta
její brokovnice teďka zvládne. Na okně nikdo není, takže toho já využiju a podíváme se semka. Tady bych ale řekl, že je úplně opačná situace. Tady vyhráváme na plné čáře. Takže já nemám co dodat. 5v1, to by teďka... To bych já se teďka nesměl nechat zabít a pořádně se dívat, že? Kde on byl? On byl někde, jasně. On byl úplně nahoře v té chodbě, no. A já jsem se koukal úplně někam jinam. Já jsem vám říkal, že tohle mi prostě nepůjde. Ale i tak máme další získané kolo. No, zapomněl jsem dodat, že vlastně za banditu jsem ještě často hrával a s jeho brokovnicí, no. V normálních, rychlých hrách. Takže teďka zkusím štěstí ne s Dokem, ale právě se zmíněným banditou. Já si počkám. Kdo si počká, ten si dočká. A já chci být rozhodně ten, kdo se dočká. Tak, jednoho máme. Ten byl úplně stejně nepozorný jako já, ale úplně. Jo. Takže ono se více vyplatí běhat takhle a dívat se do všech stran i nahoru dolů, než jenom takhle stát a brát to jako normální obyčejný zápas. To se moc nevyplatí, něco takového. Já bych to možná zkusil rushnout. No, paráda. Aspoň něco se mi za tenhle díl povedlo. Dobře, vypadá to, že se do toho začínám víc dostávat než předtím. Ale i tak jsme ztratili tohleto kolo, protože naši útočníci otevřeli všechny tři sejfy. Za útočníka často hraju jako čakal. Jenže teď mi čakala někdo vzal, takže jsem si schválně vzal pro demonstraci kapitá. Protože tenhle ten týpek má spas 15, což je lepší verze spas 12, protože je automatická, střílí, je to prostě automat. A já tady právě tyhle ty automaty moc nemám na tuhle mapu rád, protože do nějaké velké přestřelky, jo, hodí se skvěle. Dokonce vidíte, že i tolik nekope, nebo kope míň, ale zase na druhou stranu, ten damage je tam nižší. Je tam prostě nižší a s tím člověk potom musí počítat. Já bych měl tomu tým pomoct a ne furt tady sedět. Výborný pokus bariku. Vidíte, já vám říkám, ta spas 15 je prostě mnohem slabší než normální klasické pumpovací brokovnice. Ale tady tenhle typ peček měl taky automat, ale ten asi lépe mířil, no. No, teďka oni ví, kde ona se teďka nachází. Takže to není úplně dobrý. Já mám už předem připravený tlačítko pro komunikaci, protože jestli já uslyším, že se někde hýbe, tak zkusím co nejrychleji napovědět mému spoluhráči. Very good. No tak tohle, to jsem vůbec nechápal, že tohle to zvládla. Výborně. Tak tohle se jí povedlo. Takže dámy a pánové, přátelé, tady máme naši výhru za tenhle díl. Já doufám, že se vám tenhle ten event a tady tohleto video z tohohle eventu líbilo. A zase někdy příště třeba u dalšího takového podobného eventu. Ahoj.